Takže pánové, pojďte k nám, my pro vás samozřejmě neplatí. Dám toho, abyste to co nejlépe pořádali s nástrahami, osmirychlostní zkoušek, které jsou před vámi. A třeba Patejdla, to bude taky vlastně premiéra na mistrovské soutěži. Tak o to víc držíme palce, aby to vyšlo. Marcel Patejdl a po jeho boku Miroslav Kasten. Škoda, Pavlis 136L, v té nabité třídě E1. No, my bychom to měli vidět ještě 6 posádek. Poháry vystřeli hodně vysoko, je z toho tentokrát osmá příčka. Pozveme sem Honzu Šimánka a